Čus, já jsem Joši Brejka a dneska tady Joši Brejko z Venmaky Craftu z Maky. Čus. A dneska, lidi, půjdeme dělat takovou tu klasickou věc, co se dělá i v klasickém Minecraftu. Klasickou věc. No tak jako jo, to v klasickém Minecraftu, takový ten úkol. A dneska půjdeme zabít vidra, lidi. Maky se na to hrozně těší už. Ano, ano. A mezi tím Maky nám tady ještě zároveň dělala nějakou koupelnu, kterou teda ještě nemá ještě dostavenou. Není, no, jsme tam. Právě, neboj, to uvidíte až příště u Maky ve videjku. Dneska prostě půjdeme zavít vidra, protože to jsem tak koukal z tady nějaký knížky, co mám teďka u sebe. No. Tak z vidra, tady máme achievement book, bye, co jsme dostali na začátek, tak z vidra bychom měli prej dostat nějakou věcičku, kde tady máme. No. Kill Wither, to tady máme napsáno, že Kill Wither. A já jsem se na to právě koukal, že bychom z něj měli dostat nějaký shard nebo cože to, který bychom potom mohli snad použít ještě na nějaký další věcičky, takže na to jsem celkem zdravej. No hlavně, samozřejmě, než zabijeme vidra, tak musíme nejdřív zabít pár vidr skeletonů, takže to bude celkem ještě oříšek, než je vůbec nafarmíme, aby jsme měli život samozřejmě ty lepky. Přesně tak. A potom bychom teda s Maky vlezli někam asi, přemýšleli jsme nad tím, že bychom asi si udělali nějakou děuru někde v podzemí a tam bychom si ho spavnuli, aby to neudělalo nějaký extra velký damage. I když si říkám, my stejně máme vypnout to, aby teda jako ty monstra nedělali damage, že jo? Takže jo, to je pravda. V podstatě možná ten vydraný ten damage dělat nebude. No, no tak uvidíme. Uvidíme, jako musíme se nechat překvapit. Maky, kde tě mám? Já už jsem vevnitř. Jako v nedru. Ano. Aha, že jsi mě jako zdrhla. Takže já lezu za Maky teda do nedru. A lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like samozřejmě. Když by tady byl třeba, když by tady byl třeba samozřejmě 800 lajků, tak to bude vážně paráda. A jo, jdem se na to vrhnout. Jdem zabít konečně. Jasný. Vidra, nebo spíš ty nejdřív ty vidr skeletony. Nejdřív musíme najít baseku Maky. Kde je ta naše baseka? Já se podívám na mapu. Já si to moc nepamatuju. Hele, už ji vidím. Jo? Jenom se musím kouknout, kde já mám tady teďko stojím. Já stojím tady, jasně, takže tím směrem by měla být, pokud... Jo, už ji tam vidím. Jo. Jakoby na mapě ji zatím vidím, ještě jako nevidím reálně, jo, nebojte jo, se. Jo, už ji taky vidím. Jo? Mhm. Takže super, to máme v podstatě jako docela blízko. Ježišmarja, tady je malej ten... Malý prasátko, jakoby jo, ten... Jo, tady jsou tyhle ty prasata, no. Ne, ale pojď sem. Počkej, co? Ne, já myslím úplně něco jiného. Vrát se zpátky. Já bych koukám, kde seš. Aha, jo, malý pigment, myslíš? No, ale je na prasátku. A aha. To je taky pigment. Ježiš. OK, je, já teď zrovna mám vidr skeletona, Maky. A já vidím diamanty. Tak je, vem. Já jdu zabít toho vidr skeletona, doufám, že mi z něho padne nějaká ta hlava rovnou. I když teda jako na tohle to je hrozně velká malá šance. Velká malá šance, zf. Jedno na to prostě malá šance, takže prostě musíme dneska doufat, že nám to nějaká ta hlava spadne. No předtím, když jsem je zabíjela, tak mi z nich nevypadla žádná. No, to moc rád neslyším, Maky. Ale já tady mám dokonce i toho cápka, pojď. Pojď na souboj, kámo. No pojď. Je pod něm, paráda. Zabila jsem ho. Ne, ty jsi do něj jenom jednou střelil, no, já to jsem... to byla jeho osudová střela. Smrt? Střela? Co? Střela. Byla to jeho osudová smrt? Ano, taky. Dobře. No, tak jo, asi se rozdělíme. No jdem... samozřejmě s tebou chodit fakt nebudu. Ty jsi fakt hnusná, jako na mě, co to tady jako zhouříš. Na co? Hrozný tohle. Jo. Jako musíme nějaký ty vidry najít, no. Toho to bude trošičku jako obtížnější, musíme trošičku tady jako experimentovat. Víte co? Tady to končí, což je teda na prd. Máš to tam nějaký větší nebo ne? Ne. Není jo? Jakože nic mám. Co mi jako moc nelíbí tohoto, co mi říkáš tady. Já ty blaze asi toho zabiju celkovým, že tady se jí zničím. Tak, dobře, já jsem tady zničil ten spawner, víš. Jasně. Vidre. Já mám vidro. Máš? Já mám taky tady jedno. A je zrovna u nevím, u stromu. Ale a diamanty. A do hajzlu běž. A ono mu tady dává poison. Jo, mě zabili. Blazeové boha. Nebo ti dá vidr, že jo? Když tě bouchne. Tak mám normální kost. Máš normální kost z něho, jo? Hmm. To je naprt, no. Jako, budem teďko muset asi trošičku takhle farmit. Já jsem tam teda taky měl jedno vidra, takže dám doufám v to, že teda...
To bude v cajku. Počkej, no, to bylo... Asi. No, vidím dalšího, ale ten je daleko strašně. Ani nevím, jak bych se tam dostala. Já tam taky jednou, já tak doufám, počkej ještě. Teď nad tím taky přemýšlím. No. Zabíjeli jsme duchy v Netheru. Duchy? No. Jako myslíš klasický, jakože... No duchy. Jo. Fakt? Já myslím, že jo. Že já tady mám duchy a já si asi nepamatuju, že bychom tady měli, jo, vlastně jo, už vím, co z nich teďko vypadlo. A teďko nějaký cápek tady, ten duch vydává zvuky jak nějaká kočka. Mm. To bylo dost divný. Nevadí. Jak kdybych zabíjel kočku. Mm. Chudá ale... čičinka. A nezabíjel? No ne, to byl duch. Nebo jestli to nebyl duch kočky? Je, mám další včelku. Máš včelku? Mám včelku. A jako to jako nějaká... Ale dron... Ne, to už jednu máme. Aha, já myslím, že to je nějaká nedr česka, co česka, ne? Myslím, že nějaká nedr včelka. Ne, on mě hodil do lávy, ten debil! A nebo ty seš mne mehlo? Ne, prostě tam neustále furt po mě někdo střílel, bože můj! A opravdu to byla tvoje chyba. Neustále prostě nemůžu tady nic dělat, já se nemůžu ani najíst tam, to je hrozný. Maki, našel jsem nedrvar, ty chceš? Asi ne. I když moji z toho nejdou, takže nic. Já jsem myslel, že jo. Že z toho třeba půjdou a jim se mi jako rozbíjel, takže nic no. Nevadí. Škoda. A, počkej, nějaká čestka? Prázdná, tak to si asi sebrala už. Vybere všechno, nechá tam čestku. Je to dost možný, já už jsem vybrala asi 3. No, tady je další česka. A tady je další česka, taky prázdná. Čím to asi bude? Už tam někdo byl. No, asi a jo. A byl rychlejší. Bože. Hele, je to fakt jako takový naprd. Normálně na férami jsme furt nenašli žádnou, ani jednu tu, ne, chtěl to furt si říct, že helmu, ale nevím proč. Ani jeden ten skal prostě jsme nedostali. To se mi jako moc nelíbí, tohleto. Oh, Maki. No, tady mám ještě nebyla. Sedlo. A diamantový to. A nějaký kvark, nějaká runa, nebo co to je? No, teď já to už ti taky beru. Tak to ber. Co, jak já? Však říkáš, to už ti taky beru, tak to ber. A co je Chuck of Flesh? Vůbec nevím. Takže to neberu. Takže to neberu. Tady tu je taky ne, já bych se potřeboval nejradši dostat nahoru, protože já jsem tam jednoho taky viděl, tak bych chtěl zabít. Tady vidím nějakou ještě čestku. To je ten počítač nějaký sere už. Jsem nahoře, jestli chceš. No, možná by se mi to hodilo, možná bych se za tebou mohl vydat. Takže počkej. Já mám vidro. Máš? Dobré. Tak nic no. Tak, jdem zkoušet zase dál no. Vendo, mám hlavu. Jak to? Kde jsi to sebrala? Ale nevím proč, ale jak jsi umřel, tak já jsem tady furt běhala, jak debil. A spawnuly se mi tady takovýhle malinký. Vidíš je tam vzadu? Tam jsou 3. A jo. Vidíš je tam? A tam je velký, pozor. Počkej, kde jsi velký? Tady. Jo, vidím. Z toho nemám nic. To nevadí, ale... Hlavně, že máme aspoň jednu, jo, jako. Jo. Počkej, on jí drží. Fakt? On před náma zdrhá na a fera. Jo? Počkej, střílej po něm. Pozor. Počkej, jdu Já jsem dostal vidra do háje, počkej, ne. Vysmahni váso. A co já? No tamhle, já chci zabít tu. Tak to zabij. No lezeš mi do záběru. Jej. No, paráda, je. Yeah! Zap to, Maki. Ty, pozor, on se jich tady docela jako dospavnuje teďko, co se sakra se tady jej. Maminko. Dobré, mrtvej, no tak zase respawn. Proč já to vždycky odnesu? No protože tam lezeš. A tak co mám dělat? Hej, tady se spawnulo něco divného. Co? Nevím. Co se ti tam spawnulo? Ježiš, já flákám torčkou. Tak vidíte to, já se snažím bojovat a Maki fláká torčkou. Co se spawnulo, kde to máš? Nevím, zmizelo to. Aha, takže to zabila. Ne, oni to zabili. Tam je malej, zase pozor. A on utíká. Já jsem se dostal vidrat, jo.
Jako, a jo, když do ní vlastně... Vidíš to? Co? Ty jsi to zase... Ježišmarja, ty jsi slepý, to je hrozný. Taková fialová věc to je. Fialová věc, to jsem teda vůbec nic neviděl. Tady máme dalšího malýho. On se zneviditelní. No já za chvilku umřu. Kam ale šel, to nevím. Ale tam je další velký, tak... Hlavní je, že máme teda jako jeden ten skal, to je asi jako důležitý. Problém bude najít další ještě dva. Teda ty. Bejzové. Zase nic, ty kráso. Proč ty máš na to štěstí? Já nevím. Hrůza. A to je asi jako jedno z tisíce. Počkej! Co? Proč mám v inventáři? Takže máme dvě? Super, tak ještě jednu. Ještě jednu by to chtělo, teď počkej, já si vezmu pumpkin, nevezmu si tady breda pita si najím. Dáme velký. No už jsme možná mohli sestřelit, počkej, já tam zajdu za nima. Cajku. Dobré, šup, jeden. Druhej. Prosím. Tady ne. Maki! Yes! Máš? Mám poslední! Super! Tady se to fláknu prostě a čus, máš tam další skalu. Paráda, hele, yes! Máme tři. Takže jo, lidi, teďko už jenom potřebujeme dostat čtyři, jak se to jmenuje? Kosti. Sousendy. Sousendy, tak to je tam. Čtyři sousendy potřebujeme, a kde to spavneme, tady? Že se zblázdil, ne? Takže u nás. No samozřejmě. Dobře, tak nabereme soul sand a asi se zabijem, ne? To bude asi nejjednodušší v podstatě, aby jak se dostat domů, že jo? Tak jo, Maki, zabiješ sem, zabij se. Na co, portně se na mě. A proč? Já jsem u portálu. Aha, já jsem se zabil. No, jsi debil. Jednodušší. Tak, jsme teda u nás a máme teda soul sand tady, jo, paráda. Maki má teda poslední tu hlavu, no a my to teda jdeme spavnout, kam to dáme? Tady někde dole, nebo kde? No, běž dolů. Úplně jsem dole. Ale ne úplně dolů, tak doprostřed jeli to. Sorry. Boha. Tak jo, jdu za tebou. Tak. Tak udělejte nějakou džouru. Jinak máš hrozně málo hápek, Maki, na papejse. Já to vím. Tak jo. V pohodě, já jenom připomínám, v pohodě. Dobře. Ticho. Fajn. Jsem sticha. No, já si myslím. No. A jak se koukám, tak to teda tam teďko spadneme a uvidíme, co z toho jako dostaneme. Protože mě to fakt jako zajímá, co z toho jako z toho vidra spadne. Nějaká věcička, která by se snad měla dát do nějakýho, já nevím, obalu, jak prosím, to říct? Stačí ti tohle místa, nebo chceš ještě větší? Já myslím, že úplně to dáme v pohodě. Jo. Hele, tady to dáme. Počkej, jaká dáme to z... odsuď, tak. A... dobře. Maky, zále tam... si do tamtý díry. What? Baby! Proč snad? Jo, baby. Máme takovýhle malý tady, jo! Ale jak to nemůžu třískat? Až on se ještě, on se chargeuje ještě, proto. Teď až! Teď! Bouchy do něj! To dělá hrozný zvuk, že skoro nic neslyším, ty kráso. A já v té jednou zabijím Maki. Dobře. Nám že zabijím zombíka. OK. Jo, je to slyšet až nahoru. To fakt? Jo. Jinak my tam někdy máme dva. No, já jsem umřel, takže to docela to špatně dopadlo. Ale počkej, kde jsi tam? Už jsi někoho zabila, ne? Jo, jeden už je mrtvej. Ten druhý se zabíjí v bezdi. Koukám, tak počkej, tak, no fláky, dej. A je možný, že jsem z něj dostala další Winter tu. Hlavu? Jo. A jako je prostě divný, že my takhle jako my nemůžeme spawnat toho vidra tady. Že jako by to nefunguje v podstatě, tak jak by mělo. No jasně. Musíme se asi potom, nebo nevím, jestli se mám kouknout na nějaký zase jiný mod, nebo... Je, promiň, to jsem nechtěl. No, co jsi z něho dostala? Zase dvě hlavu. Hlavy. Ty, tak já nevím, lidi. Takhle se přece spawnuje normálně vidr skeleton, že jo? Ale místo toho, když takhle tohoto zničíte, tak tady spavnete zase dalšího vidra. Ale malýho. Tohoto fakt počkej, jako momentálně nechápu. No?
Skús to takhle. Tak to tam naházej. Aha, ty nemáš hlavy. Jasně. A počkej, ty takhle. A ve prostřed teďko tu hlavu znič. Jo! Je to tady! Máme vidra! Takže počkej, nech se načaržuje. A až jakmile změní barvu, tak můžeme jít po něm. Ještě chvilku. Ještě chvilku. Teď až, pojď, Maki. On se zároveň hituje taky o tou stěnu, takže paráda. Dobrý, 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 mám malo hápek. Stahuju se Maki chvilku. Musím se rychle najíst. Dobré. Čekajte, ten meč možná bude lepší asi. Už má polovinu, ne? Jo, jo, svým způsobem, jo, trochu. Je, pozor. Já do něj jdu i meč, teda ti... lukem. Lukem a žípem. Je. Sakra, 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 on mi koubral docela dost hápek. Rychle heal, počkej, jim toho si dám. Pusrdíčka! Já právě měl srdíčko jedno, no, teď mám dvě, takže já si chvilku počkám, já si musím vyhýlovat. Šup, vyhýluj se, kámo. Dej si chleba, šup. Dej si chleba. On tady samozřejmě zase žere hrozně moc pomalu, to je šílený. Tak, teďko. Jdeme dostat, pojď, v finále. Jajaj, on zaměřený na mě, čko. Aha, vypadni. Buď rád, ne? Ještě pozornosti. Aspoň jednou. Je to tam! Dostala jsi něco? A nejen tak. Jo, a hvězdu. Máme hvězdu aspoň. Ale já jsem měl dojem, že bychom měli z toho něco extra dostat. Ne. Tak to je hodně divný. Jenom hvězdu. Tak aspoň máme hvězdu. Můžeme si udělat beacon. Ano. Aspoň něco. No, tak jo lidi, tak toto je asi všechno z tohoto videjka. Byl to celkem náročný fight, hlavně už jenom s tím, že jsme tady vlastně půl hodiny hledali vidry, jo, za kterých by mohlo něco spadnout. A jo, tohoto bude asi všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like a my se uvidíme ještě tak někdy příště u nějakého dalšího videjka zase a asi tak. Tak jo, čus! Čus!